Máš rád, když si můžeš jen tak zaběhat? Máš rád luxus? Rád si o víkendu přispíš? Rád chodíš do divadla? Máš rád vyváženou stravu? Nebo když se o tobě hezky mluví? Rád se dočkáš uznání? Máš rád pěkné počasí? Ne, já mám rád fotbal. Miluješ fotbal? Pomoz mu a staň se rozhodčím. Přidej se k nám na chcipiskat.cz.